Dobrý den, vítám vás v této klidné lokalitě v Kolíně na Vinici v ulici Pálavská. Před tímto moderním, novým, nízkým bytovým domem, ve kterém vám představím byt s dispozicí 1,5 KK a podlahovou plochou 34 m². K bytu náleží také prostorný sklep s podlahovou plochou 10 m². Pojďte se mnou podívat dovnitř. Byt disponuje moderní kuchyňskou linkou, která je vybavena všemi spotřebiči, lednicí s mrazákem, vestavěnou myčkou, mikrovlnnou troubou, horkovzdušnou troubou, indukční deskou a digestoří. V bytě je instalováno teplovodní podlahové vytápění, které je napojené na elektrokotel a řízené prostorovým termostatem. K bytu také náleží prostorný sklep o velikosti 10 m², který disponuje dostatkem místa pro uložení všech sezónních věcí či sportovního vybavení. Lokalita na Vinici je známá svým klidem a zelení všude kolem. Je to ideální místo pro ty, kteří chtějí mít na dosah jak přírodu, tak i veškeré výhody městského života. Napište mi nebo zavolejte a já vás tady rád provedu. Mějte se krásně.